Ne. Jo, to jsou ty tarisy, my nepojedeme 4 hodiny. Co to? Minutový, když tak. Ale já nemám 4... zdarma. Ano, sedej. Jedem. Vole. Takhle se kradou auta v Česku, vole. Toyota. Co teď? No teď to nastartuje. Asi člověkem jenom. Tady Power. Power hybrid. Máš tam péčku. Nejustovování v oken, není to auto nastartovat. Nastartovat. Mám. Já nevím. Asi jo. Co mám dát? Musíš pátečku. To? Erko. Tohle. Power. Shift. Počku. Brzdíš, ne? No. Kontroluješ, kam jedeš? Jo. A teď Shift pozition, Pčko. Zase jsem udělal něco špatně.